předměty, které dneska budeme tady si ukazovat, pocházejí ze sbírky Národního muzea a váží se nějaké větší či menší míře v té kultuře 20. století. Těch muzejních kuchyň dohromady připravili 5. Tady se pokuste. Můžete se zamyslet. Takže je to bazilní koruna. Ano. Tady asi otisklej rozdělení, vrátné většina. A to je za Rakouska uhradská část, který se koruna. Tak. Myslíte si, že teda je to bankovka, která platila za Rakouska uhradská? Není to všechno, musíte se na to ještě podívat. Československá platila Čechá.